když řeknu tak, jak já ho znám, tak použiju větu, asi ten nejlepší pomasa, který jsme kdy měli. A to nechci přehánět, protože mluvím o tom, protože ho skutečně znám. Obrovská sebekázeň, sebedisciplína. Obrovské zkušenosti, už to tady dneska řekl, od roku 2013 dělá politiku. Ministr, premiér, obrovské vztahy v zahraničí, uměl navázat osobní vztahy. To není jenom Macron nebo Viktor Orbán. On si telefonoval s Angelou Merkelovou. On si velmi rozumí a dodnes mají krásný vztah s Schäublem, ano, což byl ministr financí německý nebo šéf spolkového sněmu. A takhle bych mohl pokračovat přes, řeknu, holandského premiéra a podobně, kdy on skutečně dokázal navázat ty osobní vztahy. Zná jazyky, když má myšlenku, jde za ní, dorve ji do konce, ano. Nevzdá to, nebojí se vystoupit. To jsou přeci úžasné vlastnosti, který ten, a potom to nejpodstatnější, ano. On má a ví, co chce a ví, proč to chce dělat. To je přesvědčený, že ta publika má navíc než to, co tady v současné době prožíváme. A je přesvědčený, že tomu může maximálně pomoct. Ano. Pomoct svými kontakty, svými znalostmi, zkušenostmi. On je to úžasný vyjednávač. Ano. Já si myslím, že vy musíte furt jezdit s náma. Jak to je krásné tady to zase. Jako, fakt dobře, jako říkám, ale to jsou tak, jak je někdy složitý, tak na druhé straně ano, je to normální člověk, ano, je akční, ale to nejpodstatnější, víte, on má odvahu udělat rozhodnutí. On ho netlačí před sebou. Ano. A když ti chce něco říct, tak tomu nepoužije třetího, ale řekne ti to do obliče, řekne ti to sám. Nedělá zásadně drby. Ano. A to je něco prostě, co mezi kamarádstvím je krásný. Děkuju moc. To v těch světlech nejde vidět, ale on zčervenal, jo. Toho jsem se bál.